Ve studiu v Evropském parlamentu v Bruselu vítám poslankyni Ditu Charanzovou, zvolenou záhno zde ve frakci Renew Europe, místo předsedkyně parlamentu. Dobrý den. Dobrý den. Já se chci na úvod zeptat, jaký máte pocit, když slyšíte takovéto české, zase si v Bruselu vymysleli nějaký nesmysl, něco zase takového přichází. Co si v tu chvíli myslíte, co cítíte? Já za tu dobu, co se věnuju Evropě, pracuji v Evropské agendě, tak už jsem si na to zvěděl. Ale musím říct, že se to trošku mění, protože v poslední době vlastně za ty čtyři roky, co teď jsem vlastně místo předsedkyně Evropského parlamentu, tak jsme zažili, bych řekla, takový nejhorší momenty v Evropě, ať už to byla covid, pandemie a teď válka na Ukrajině. A tady mě potěšilo, že mi celá řada občanů naopak píše, co Brusel pro nás bude dělat. Takže možná, když vlastně je nejhůř, tak si uvědomujeme, že jsou témata, že jsou věci jako třeba COVID, který nedokážeme vyřešit jenom na český úrovni a že k tomu potřebujeme uh, Evropskou unii, která potom nám pomůže třeba v tom, že jsme všichni měli ve stejnou dobu vakcíny v celé Evropě. Takže trošku se to obrací, ale máte pravdu. Často dostávám e-maily tohoto typu. Já nepochybuji o tom, že se snažíte, aby tady vznikaly užitečné věci, ale přesto měla jste někdy i takový pocit, že možná na tom něco je, na té kritice, která... Ale já jako ne... tím, že v Evropské unii pracuji nebo nějakým způsobem jsem s ní spojená přes 20 let pracovně. Takže už nemám růžové brýle. A když se podívám zpětně, já jsem v Evropském parlamentu 9 let, tak já jsem za tu dobu podala téměř 5000 pozměňovacích návrhů. Jedna osoba. Jo? Je pravda, že já jsem velmi pečlivá, takže čtu ty jednotlivé návrhy, které mi přistanou na stůl. A to sama o sobě svědčí o tom, že... To není perfektní, že vždycky je potřeba upravovat ty jednotlivé návrhy. Když si vzpomenu do historie, z toho, co jsem třeba já tady dělala, tak velmi rezonovalo téma zbraňové směrnice, kdy vlastně Evropská komise předložila velmi špatný návrh, který by v podstatě znamenal, že by lidé, kteří legálně drželi zbraně v České republice, o ty zbraně museli kolikrát i přijít. Takže tohle mi samozřejmě vadí a myslím si, že by se to dít nemělo že bychom měli dělat kvalitní legislativu a hlavně věci řešit, který lidem opravdu trápí, který chtějí, aby jsme řešili. A někdy i mám pocit, že řešíme věci, které bychom měli nechat spíš na tu národní úroveň. volební období se pomalu, ale přece jenom chýlí ke konci. V tomto volebním období, co si myslíte, že byl takový váš? Největší úspěch tady v Evropském parlamentu, z čeho máte nejlepší pocit? Mm. Těch věcí se událo samozřejmě hodně. Tenhle mandát byl zvláštní tím, že za prvý nám odešli bričtí kolegové což pro mě třeba byl velmi silný zážitek. Já jsem předsedala tomu poslednímu zasedání s britskými kolegy a trochu to změnilo i tu dynamiku, jak Evropská unie teď funguje. Pak jsme měli COVID, válka na Ukrajině a tohle všechno zasáhlo do fungování Evropského parlamentu. Já se dlouhodobě věnuju ochraně dětí na internetu. Je to téma, které mi, mi velmi vadí. vadíme to, že nejsme schopni děti uhlídat v tom digitálním prostředí. A dlouhodobě jsem říkala, že to nemůže zůstat jenom na rodičích a na školách, ale že nám musí pomoci i ty velké technologické firmy, ty platformy, které, přes které vlastně děti komunikují, kde žijí. A jsem velmi ráda, že se mi podařilo vložit do evropské legislativy to, aby tyhle velké platformy, aby Facebook, Instagram, TikTok přemýšleli nad tím obsahem, který dávají dětem. Aby prostě zacházeli jinak s informacemi, které posílají dětem. Aby neposílali cílené reklamy dětem. Aby prostě chápali tuhle kategorii jako kategorii, kterou musí brát zvlášť. A za to jsem velmi ráda. Za to jsem velmi ráda. Z těch jiných témat to, co mě se určitě za těch devět let nejvíce povedlo, je snížit cenu vlády. Napříč Evropskou unii, takový dotažený roaming. Bylo to v době, kdy jsme v České republice volali na zahraniční čísla a mohli jste zaplatit až 30 korun za minutu. Mně se podařilo po dvou letech těžkého vyjednávání i s operátory vyjednat to, že máme cenový strop a že se nedostanete nad 6 korun za minutu. Takže jsou to konkrétní věci pro, konkrét, pro spotřebitele, pro občany a to je práce, která mě i baví. Které to vyjednávání? Bylo těžší s těmi telekomunikačními giganty nebo s těmi internetovými? A oboje, oboje musím říct, že bylo velmi složité. Možná pro mě nejsložitější byly opravdu ty telekomunikace, protože to nebyl návrh, který by předložila Evropská komise. Já jsem ho předložila jako evropský poslanec. A to se samozřejmě i komise s tím měla určité pochyby, jestli je to správná legislativa, jestli to máme takto řešit. Takže já jsem se to musela opravdu prošlapat v tu cestu, přesvědčovat ministry jednotlivých zemích, protože ne všichni měli tyhle cenové velké rozdíly. Pamatuju si, že Finsko třeba na tom bylo relativně cenově dobře. A to byla dlouhá cesta. Bylo zatím jako několik opravdu měsíců tvrdého vyjednávání. Skončilo to pro mě velkým úspěchem a ty třeba telekomunikační firmy se nevzdali. Dokonce nás napadly jako Evropský parlament u Evropského soudu a prohráli. Takže ono to mělo i nějaký dozvuk a myslím si, že tohle byla pro mě největší škola. Co si myslíte o fungování Evropského parlamentu? Vy jste také místopředsedkyně hmm. parlamentu, proto se na to ptám. Já samozřejmě nemám na mysli to, jak zde fungují kopírky nebo nějaké organizační věci, ale jak v parlamentu funguje jako ta hlavní demokratická instituce hmm. mezi ostatními evropskými institucemi. Přece jenom často se mluvilo, nebo poměrně často se mluvilo o tom, že existuje určitý demokratický deficit hmm. s tím, že ty instituce jsou příliš vysoko, příliš daleko od běžných občanů. Hmm. Myslíte si, že Evropský parlament zvládá tuto funkci? Hmm. Je to jediná demokraticky volená instituce. Která se obměňuje každých pět let. V tuhle chvíli tady máme 705 poslanců, každý je zvolený s nějakým programem na základě nějakých svých, svých priorit. A pro mě Evropský parlament by měl být především tou institucí, kde mají občané zastání, kdy nasloucháme lidem, kdy s nimi jsme v kontaktu, kdy reagujeme na jejich postřehy a kdy jim dokážeme pomoct. Bohužel ten proces, tak jak je teď nastavený tady v Bruselu, je, že od chvíle, kdy máte nějaký třeba legislativní návrh, který má něco změnit, dvojí kvalita potravy, například české velmi citlivé téma, do chvíle, než ten návrh je schválen, než je vůbec se dostane do života fungovat, uběhnou tři roky v průměru, někdy víc. A to je strašně dlouhá doba. Takže jestli mě něco vadí, je ta těžkopádnost tady. Těžkopádnost, že nejsme schopni rychle reagovat, rychle eh, najít řešení, aby i hned fungovala. A to myslím, že i lidem vadí, že mm, mají dojem, že bychom ty věci měli dělat rychleji a měli bychom reagovat pružněji. Takže tohle by měla, byla moje kritika. Pak samozřejmě určitá forma i, i komunikace. To, co se tady děje tady v Bruselu, eh, se odráží dnes a denně na, na život. Na běžném životu občanů České republiky. A my nejsme schopni vlastně komunikovat, jakým způsobem se to tady vlastně všechno peče, kdy je potřeba se ozvat, kdy je potřeba uh, táhnout za jeden vás i jako politici. když tady máme 21 českých europoslanců a těch případů, kdy jsme se všichni shodli na tom, co je český zájem, bych napočítala na prstech jedné ruky. Takže i to uvědomění si, že tady v Bruselu Česko by mělo prosazovat nějaké české, české zájmy a táhnout za jeden pro vás. Když jste u toho, máte pocit, že u jiných národních delegací to sjednocení probíhá častěji, že poslanci z jiných států táhnou za jeden pro vás častěji? Jsou určitý národní témata, kdy přesně vím, že ten, který stát, to bude napříč, napříč politickým spektrem. Říkám, my Češi jsme v tomhle specifičtí. Já jsem se třeba snažila u té zbraňové směrnice, aby jsme se všichni dali dohromady a až na snad jednu výjimku se mi povedlo mít těch 21, tedy 20 poslanců, kteří jsme spolu spolupracovali, doplňovali jsme se a přesně takhle myslím, že by to mělo fungovat. Tento týden schvalujeme Euro 7 pozici Evropského parlamentu a myslím si, že i to je jeden z příkladů, kde se povedlo, že... T, ty české zájmy uh, jsme prosazovali europoslanci z různých politických strán. A to si myslím, že je dobře, když se tohle povede. Jo? Tam samozřejmě velkou roli sehrál i pan ministr Kupka, který oslovil nás osobně, který se tomu tématu věnoval. A takhle by to mělo fungovat. To, o čem jste mluvila, ta pomalost procesu, to je danost, nebo se s tím dá něco dělat? Vy to znáte zevnitř. Hmm. Určitě by se s tím mělo něco dělat, protože jak lidé potom mají mít důvěru v, v instituce, které jsou vzdáleny v Bruselu, když vlastně přijdou s nějakým podmětem a pak jako strašně dlouho čekají na to, jestli se ten problém vůbec bude řešit. Takže myslím si, že tahle ta zkostnatilost by se měla, měla akutně řešit. Nám se to trošku povedlo během pandemie, protože tam jsme museli velmi rychle reagovat. Velmi rychle pomáhat i třeba vládám, aby mohly uvolňovat peníze, státní dotace, aby ten systém reagoval pružněji a v tu chvíli to šlo. Takže se tady dělají různé zrychlené procedury, kdy jsme v řádech týdnů byli schopni schvalovat velmi důležité, velmi důležité podměty pro, pro ty státy. Takže bych byla ráda, aby jsme si z tohohle vzali po naučení. Navíc i ten COVID. COVID vlastně nám ukázal, že můžeme fungovat v digitálním prostředí, že všechno je jednodušší. Takže i toho využít a, a, a vzít si z toho ponaučení. Jsou nějaké pravomoce, které by bylo dobré ještě přenést do Evropského parlamentu, co by prospělo tomu demokratickému procesu v rámci Evropské unie? Tak um, nevím, jestli všichni posluchači vědí, že Evropský parlament nemá právo legislativní iniciativy. Co to znamená? Já vlastně tady sedím a čekám, až Evropská komise mi sem pošle nějakou legislativu, nějaký zákon, který pak hned začne platit České republice. A já jako europoslanec můžu dělat to, co já dělám, že dávám ty své pozměňovací návrhy a snažím se to změnit a říkat, ne, tohle v Česku fungovat nebude, ne, český spotřebitel potřebuje toto, ale nemůžu to zásadně změnit, ten návrh. A z mé zkušenosti, říkám, mně se povedlo třeba to vložit do legislativy snížení ceny volání. Myslím si, že Evropský parlament byl ta instituce, která pomohla k tomu, že se řeší dvojí kvalita potravin v evropské legislativě, že bylo jasně řečeno, že to není český problém, ale že je to problém spotřebitelů na jednotném evropském trhu. Ale... Já ty možnosti mám velmi omezené, takže já si myslím, že by bylo správné, aby i Evropský parlament mohl z podnětů občanů na základě prostě iniciativ přicházet s vlastními návrhy a mít tu legislativní iniciativu. Je to takové, takový evergreen jako téma, které se týká Evropského parlamentu a sice stěhování z Bruselu do Štrasburku. Mm, mm. Co si o tom myslíte? Já s rozhodně si myslím, že Evropský parlament by měl mít jedno sídlo. Jo, když vidíte, jak se každý měsíc stěhujeme, je to navíc velmi finančně nákladná záležitost. Rozumím tomu, proč byl Strasburg zvolen, je to přeci jenom místo k takové symbolické pro Evropu. Ale pojďme, pokud budeme řešit tady nějakou debatu o reformě Evropy, jak by Evropa měla být víc akceschopnější, ale i to, pokud tady dojde k rozšíření Evropské unie, je, tak potřebujeme změnu v fungování Evropské unie, tak do toho rozhodně musí spadnout to, že Evropský parlament musí mít jedno sídlo. Ještě otázka, která se netýká úplně parlamentu, ale Evropské unie obecně. Příští rok to bude 20 let od vstupu České republiky. Jsou ještě Česká republika a naši sousedi, kteří vstupovali s námi, vnímání jako noví členové po téměř 20 letech? Mm. Mm. Já si myslím, že musíme dělat rozdíly mezi těmi jednotlivými státy. Česká republika si stojí, bych řekla, velmi dobře. Jsme známi tady jako stát, který je velmi liberální. Rozhodně i teď, v době, kdy probíhá válka na Ukrajině, jsme prokázali to, že vnímáme důležitost i solidarity, pomáhání lidem, kteří utíkají před válkou. To, že jsme jasně deklarovali po vlastně naší pomoc a i, i politickou vůli pomoc Ukrajině na cestě, na cestě do Evropy. Tohle všechno, myslím, že pomáhá k tomu, že Česká republika je vnímána jako solidní, jako prostě stát, který má své priority, ví, co chce v, v Evropě. A já budu jenom ráda, když se nám bude dařit ještě víc tady prosazovat ty, ty naše priority. My jsme měli české předsednictví, nedávno druhé české předsednictví v Evropské unii, kdy z pohledu evropských institucí jsme to zvládli velmi dobře. A teď bychom z toho měli vlastně těžit, měli bychom to využít, měli bychom přicházet i víc s našimi návrhy, jak my třeba vnímáme tě, otázku rozšíření Evropské unie. Jedna věc je říct, že ji podporujeme, druhá věc je říct, jaké to bude mít praktické dopady protože vy jste to zmínil, my jsme v tuto chvíli i vlastně čiš, čiš, čistí příjemci peněz z Evropské unie a toto se v době, pokud dojde k rozšíření, změní. Takže by bylo dobré, aby Česká republika měla jasnou představu k těm jednotlivým návrhům a byla víc slyšet. Byla víc slyšet. Tohle by bylo možná moje takové nějaké doporučení do budoucna. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání.